Za chvíli vstoupíte do světa zvláštní pravdy. Do světa, kde je hranice mezi faktem a fikcí takřka nepostřehnutelná. Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází James Brolin. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Některé věci vám mohou připadat neskutečné. Při bližším pohledu zjistíte, že mohou být i pravdivé. Příběhy, které dnes uvidíte, prověří vaši schopnost odlišit pravdu od výmyslu. Každý z příběhů vám bude připadat neuvěřitelný, některé z nich jsou zcela fiktivní a vznikly jen pro vaše pobavení. Jiné vznikly na základě skutečných událostí, které se prokazatelně staly. My jsme jen změnili jména a některé detaily, ale podstata příběhů zůstala stejná. Na konci pořadu vám prozradíme, které příběhy jsou zcela smyšlené a které mají pravdivý základ. Už jste někdy viděli něco, co ostatní lidé neviděli? Pohyb záclony, která na okamžik vypadala jako lupič, postavu v mlze, ze které se vyklubal stín, a nebo třeba chvění vodní hladiny nad sluncem rozpálenou dálnicí. Mona Vocnová mívá často vidiny. Vidí hrozné věci. Ukáže se, že jde o skutečnost nebo snad iluzi. To jaro na mě padal celý svět. V manželství nám to neklapalo. Navíc jsem během několika měsíců ztratila oba dva rodiče. Před lety jsem se, jak se říká, nervově zhroutila. Dokonce jsem kvůli tomu byla i hospitalizována. Vrátila jsem se z toho pekla na zemi, ale v poslední době trpím nepříjemnými halucinacemi. Vídám ten přelud, jen když se dívám do zrcadla v hale v prvním patře. Děsí mě můj psychický stav i ta strašlivá představa, kterou nemohu vyhnat z hlavy. Víte, bojím se, že bych se zase mohla zhroutit. Mono, myslím, že vám to nehrozí. Tak proč pořád vidím tu ženu? Pracovala jste na spoustě věcí, právě vám zemřela matka a jste ve velkém stresu. Jste nevyspalá. Proč se to stává jen u toho zrcadla? Jsem k smrti vyděšená. Nechci zpátky do nemocnice. Ale to vám opravdu nehrozí, Mono. Jste přece dost silná. Co se toho zrcadla zbavit? Já jsem pro. Podle mě není problém zrcadlu. No, teď jděte domů a trochu se vyspěte. Zavolejte mi zítra. Ještě si o tom promluvíme. Ten večer jsem co možná nejvíc oddalovala, kdy půjdu spát. Věděla jsem, že má doktorka pravdu. Musela jsem se svému strachu postavit sama. Jen jsem nechtěla znovu projít okolo toho zrcadla a tak jsem přerovnávala věci, protože jsem nemohla srovnat svoje myšlenky. Mono, myslel jsem, že už jdeš spát. Vždyť už jdu! George už ležel. Můj strach ještě zhoršoval problémy, které jsme měli, i když někde hluboko jsem cítila, že se pořád milujeme a kvůli němu jsem chtěla být silná a zdravá. Jenže jsem cítila, že ho ztrácím. A s ním zároveň i vlastní rozum. Nezhasla jsi v hale. Mám to jít udělat? Ne, zhasnu. Věděla jsem, že se mě George snaží donutit, abych se svým démonům postavila. Jen netušil, jak jsou pro mě reální.
Neboj se, jsem tu. Špatné počasí trvalo celý měsíc. A pak přišla velká bouře, kvůli které se George nedostal z města po práci domů. Haló? Georgi, ahoj. Aha. No a kdy přijedeš domů? Ty dneska nepřijedeš? Víš to jistě? Georgi, prosím, zkus to. Ne. Budu v pořádku, jo. Prostě si nechám rozsvícenou. Taky tě miluju. Ahoj. Uvnitř jsem se třásla, ale byla jsem odhodlaná zachovat si zdravý rozum. Nevím, proč jsem tu noc nespala dole. Asi jsem nechtěla, aby mě tam George našel, až přijde domů. Cestou nahoru jsem se rozhodla, že udělám kompromis. Bylo mi jedno, co si pomyslí doktorka Hayesová. Byla jsem doma sama a míněla jsem svůj strach držet na uzdě. Mockrát jsem si události toho večera v duchu přehrála. A vidím je teď tak jasně, jako v ten strašlivý večer. Bože! Nevěděla jsem, kdo to byl, ale věděla jsem, že spatřil tu ženu v zrcadle. A právě to mi zachránilo život. Když toho lupiče policie chytila, vykřikoval pořád nějaké nesmysly o ženě v zrcadle. Z jeho rejstříku zjistili, že právě před rokem zavraždil ženu, ale policii tehdy unikl. Když otiskli obrázek zavražděné ženy v místních novinách, Mona v ní rozpoznala tu ženu, kterou ona sama vydala v zrcadle. Od toho večera ji už nikdy nespatřila. Je tento příběh inspirován skutečností, anebo je to jen báchorka? Věřte, nevěřte. Všechno se dozvíte na konci dnešního pořadu. Proberme si znovu dnešní příběhy, jestli dokážeme odlišit skutečnost od fikce. Některé příběhy jsou inspirovány skutečnými událostmi a jiné jsou zcela smyšlené. Dokázali jsme vás dnes ošálit? To se uvidí. Náš první příběh byl o ženě, kterou pronásledoval přízrak. Připadalo vám, že jste to třeba četli v novinách? Možné by to bylo. Ten příběh se stal.